Takže jo, čau lidi, vítejte u další videa. Dneska jsme tady ve hře Stickman Fight opět. A jdeme se tady zahrát, už jsme ve hře, tak. Čoši. A... Jo, myslím, že jsem modrej. Jo, jsem modrej teďka. Yes. Jo, takže já jsem tady ty hře modrej. Tak jdem na to. Jo, ha, ono tady na tu... O ne, to je tohle. Tohle zrovna nemám rád, ale... Ne. Ohoho, lidi, viděli jste to. Ne, počka, to jsem... Aha. Já jsem myslel, jak jsem tam tomu vyklouznul úplně na poslední vteřinu. Ano, ne, já jsem tam zajel, ale ten tejpek to zvládnul. Ach jo. No. Tak, špatně. A teďka jsem nespadl, doufám. Oh yes, teďka jsem dokonce lidi vyhrál. Jdem na to. Tady vidím dobrý hry sami. Au, au, kamo. Ne, tohle peču, tohle peču. Koukejte tam dolů na tu korunku jenom. Kamo, proč tam takhle skáču? Budu ten mezerník držit, dokud nespadnu. Ten tejfek musí být tak confused. Koukejte tady dole. Hele. Oho. Tak tohle bylo dobrý. A ne. No není dobrý, když má tady pěkný prak, ne, a ne. No, a ještě k tomu, když mě zabije. Tak jdem na to. Castle 3. Tak. Ne, by skákej, vole. No. O ne. Moment. Oh. Lidi, já nevím, co to je, ale já prostě, když spadnu dolů a drtím ten mezerník, tak já to prostě... Beru to zpět, spadnu tam i tak. Tak bude se něco dít, Oši. Tak pojď, kamo, tak pojď. Sázím na žlutý, jo. Oh yes, a správně. Jdeme na to. Wow. Zase já. První, kdo dostane ránu, tak jsem já vždycky. Tady bych to proránoval úplně. Dva tady běží a takhle se... Oh, tam to bych chtěl. To je ultra dobrá věc. Tam je další. Tohle vás dokáže... Ne, on mě zabil. Tak jdeme na další hru. Pojďte už. Tak pojďte. O ne. Hadina. Udělal byl zase první, kdo spadne dolů. Hele, další se k nám připojil, super. To je divný jméno celkem. Ne, skákat. O ne. Proč zase já? O ne, já jsem to teďka dostal. Kamo. Oh. Ne, to jsem nebyl já. Já si ty lidi tak pletu. Já jsem si teďka myslel, že jsem ten červený, jak jsem tady vybombil úplně. A ono nic. Ne. Tak se tady obětovat. Tak ještě. Škoda. To kdybych přeskočil. Tak jdem na to. No kdo by zase jako první umřel, že jo? Proč ne já? Tak. Daj. Kamo! Oh. Tak tohle byla zdrhačka lidi.
Ne, umírej. Yes, výhra. Tohle je dobe, tohle jsou dobrý hry celkem. Na to, tady bych chtěl, aby tady ty dva typci tam afkovali a já mu pěkně odstřel, to je. Zase do voidu. Tady typek sám umřel. Tak jak jsme na tom? O ne. K.O. No proč jsem baglej? Jo dobrý, pojď. Tam nesestřeluj ty provazy, nesestřeluj. Nesestřeluj je. Ne. Ty. Červenej to nechanec vyhrál. O ne. Tohle bude zlý. Jak to, že jsem zase já chtít u nějaké první? To je možný. Smashed. Chcem víc používat tu obranu, já ji vůbec nepoužívám. Týpek nám dal zase pěkný KO. Tady mi ani obrana nepomůže. Tak jo, jdem na to. Ale vezmu hnedka první žuznu. Ne, nevezmu, kamo, nech mě. Ty. Teď bych chtěl, aby prostě ho přejela ta věc. Aha, on to vyhrál zelenej. Tak to je dobrý. To bylo insta KO. KO. O ne. Dobře, další hra. Killalo. .. No. Jo, tak tohle byla dobrá mapa. Kámoši. Tady bych chtěl nějakou zbraň dostat. Já ty zbraně prostě nemůžu vzít. Tohle je mega dobrá zbraň tady. Tohle patří. What? Tady to od tamhle to lepidlo ho zachránilo. Aha. Tak super, tyjo, super. Dáme asi ještě poslední hru. Tak pojď, jenom pojď, jenom si, No, what? Já jsem zase, co mě zabilo? No, tohle asi lidi bude pro dnešní video všecko, já se s váma loučím, dejte like, odběr a čau.